Já jsem to přijal telefonicky, mě telefonovali. On se ptal proč. Proč? Proč jsem to vzal? Prostě zvednul telefon a přijal. A on zavolal mě, já jsem přijal, protože Richard řekl, tak jsem nechtěl Richard ve srabu, zavolal jsem dál. No já jsem taky tam měl napsáno na tom tlačítku přijmout, takže jsem to přijal. To já osobně nemám teda představu. Trochu tuším, jestli náhodou nepůjde o takový projekt. Já taky trošku tuším. Já jsem mu řekl, že mám pasový opar, takže možná kvůli tomu. Já myslím, že půjde o film Vybíjená, že jo, kvůli kterýmu asi jsme tady. A samozřejmě o film Pásový opar, který budeme točit posledně. Po tý Vybíjený jsem trošku si jako myslel, že ano, o tom Pásovém oparu, tak to je pro nás taky překvapení. No a já vám na co řeknu, já už na to sedu dělat mikrofonistu. Já ne. Tak já nevím, jestli to je na Jana Krause, ale já bych se chtěl ptát, kde je catering, ale nevím, jestli se to mám ptát jeho. No já bych třeba měl otázku na Jana Krause, kde je teď, když my jsme tady, ale nemůžu mu ji položit, že tady není. Bych se chtěl ptát, jestli Jan Krause je pseudonym nebo normální jméno. Protože to není možné, aby stěklen nebyl někdo v televizi. Já se zatím teda cítím dobře, že jsem ještě nebyl v tom cateringu. No se před natáčením vždycky cítím dobře. No, no já jako taky, tak mám nějaký parfém, tak to cítím a nic jiného necítím, jako, že se cítím dobře. Jak se cítíte vy?